Do něj, do něj! Ori, já ho pokáram. Tak já ne, už moc vyprací. No však, to jsem mu říkala taky, když jsme hráli spolu. Ori, už to bylo za ní. Já jsem byla tam, že za ní byla. Strava. Jo? 11-6. To bylo out! To obětavé, výborná. Jo, to bylo out. Co to tam děláš? On se když nemůže na moje třetí, no tak musím hrát. Bez čáru. Do lesa, do lesa. Ogo, mi nás dají. No? Jinak mě dají, už máš moc výbor. Tam je tam někdo. Tam jde. Jsi na B. Dobrý. Já se ukážu na